Time is ready. Contest is ready. 3, 2, 1, go! První kapsa zasekána. Tak už nám to funguje. Já jsem vás chtěl vyzvat, abyste povzbuzovali, ale aspoň teď můžeme zatleskat. Martin Komárek a jeho výkon na springboardu, což jako jediný v této zemi umí na této úrovni, ten čas vůbec není špatný. Je to 49 vteřin a nějaké drobné. Jenom dodávám, že v téhleté chvíli Martin stojí na prkně, čili si nemůže jako u klasického standing chopu přejít na druhou stranu, takže chvilku musí sekat jako pravák a chvilku jako levák, což klade zvýšené nároky na schopnosti dřevorubce. Takže dámy a pánové, tohleto byla opravdu, myslím si, nebo ne, myslím si, ale vím, královská disciplína.